Aj! Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Já jsem Hayashi, mluvím trošku česky a doufám, že mě budete rozumět. Ano! Já jsem samurai mistr ze Japonska. Chci vám ukázat precíze mého meč. To jsou moje asistenty Daniel a Serena. Serena mluví česky. Dobrý večer. My děkujeme, haj. Pardon. Haj. Haj. Jak dlouho jsi se učil česky? Ah, I have been learning this for 3 days now. Wow, bravo! A já bych se ráda zeptala, jestli přišel soutěžit? Ah, this show is the only Got Talent show in the world where the winner goes to Las Vegas. Oh, yeah, yeah, yeah. I love you. I love you for this. Okay, stage is yours. Kolko asistentov už vystriedal? Jakob, mluvím, prosím. Thank you. Please stand here. Okay. You can test. Tak to půjde rychle. Perfect. Very sure. Yeah, yeah, yeah. Okay. Please look. Look at me. Ah, uh-huh, okay. Stay. Don't uh-huh. move. Oh yeah, I want. I swear. Cease! Ah! Povedal sír. Nechce ho odfotit. Jakob, make it very strong, very tight, please. Yep. Okay. Okay. Perfect. Děkuji. Jakob, please run away. Rád. Serena, are we ready? Yes. No, no. Let's go. Come on. Come on. One more. One more. One more. One more. To the left. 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 Go!
Lucie? Ne! Ano. Prosím. Ano. Mám zkusit, jestli to? Nevidím, fakt. Nevidím. Potřebuji dva poroce. Lucie! Ne! Že potřebuje dva porodce a já jsem porodkyně. Já myslím, že Jaro je za dva. V žádném případě. Jaro? Ano, OK? Jo. Martin, prosím. Lucie, ty chodíš vždy na pódium, choď aj teraz. A říkal, že potřebuje dva porodce. Dnes ještě nebyla na pódium. Já se ptám, odpověď, Jarku, podívej se na mě. Neboj se, podívej se na mě. Řek dva porodce. Ale on nehovorí po česky. Takže chci jedno? Myslel porodce a porodkyňa. Myslel Martin a Lucie. Ne, vůbec nemyslel. Ne. On nemyslí. Já něco... Viděli jste Daniela? To není samuraj, to je blázen. Dobré. Ne. OK, show to byla fantastická. I never saw something great in my life like this before. Ne, ale slyšel jsi názor lidí a my jsme tady hlavně pro naše diváky, takže kdo půjde na jeviště? Jaro! Hele, já půjdu jedině, když půjdeš ty. Jarošku! Prosím, ukáž ženský, že jsi chlap. Zomriem pri práci, ale nehovorila nič o talente. Ale ukáž ženám v naší zemi, ktorí sú do tebe, pšticho, nech mě doprosím domluvit, ktorí sú všichni do tebe do jedný zamilovaní. Ukáž jim. Martin, ideš? Ja půjdu, ale jenom když půjdeš ty. Prosím, please, you do not move. Okay, I stay here. Okay. Já se klepu jak ratlík a on mi říká, že se nemám hejbat. Let's get the gentleman ready and Martin, please. Femdele, prosím, do ruky. Prosím vás, do krku. Femdele, do pusy. Do krku, do pusy. Close note. Is it okay? Looks very good. Kolkat. To všude kolkat. Prosím se nehýbat. Kolkat rovně. Jenom drž se. To je vážně teď. Pořádku? Hayashi, go. Okay, let's go. Hey! Prosím vás, můžu křičet? Ne. A teraz, keď si kýchne, tak se kýchol naposledy. A takhle přichází Česko a Slovensko o umělce. Very good. Relax. Promiň. Breathe. Promiň.
Promiňte mi to! Jaro říká, že má plný trenky, ale jinak je všechno pod hladky. Moc děkuju, je to nejdražší okurka mého života. Thank you. Najbližších 40 rokov nechcem vidieť uhorky, ale show sa mi páčila. Ja vlastne neviem, jestli ho chci ešte vidieť. Ja som sa strašne bála, strašne. Ty si to nevidel, ty také ne, bylo to fakt dobrý. Lucia, very scared? The blindfold? Please wear it at night, when you sleep, and maybe you have samurai dreams. To je dárek. Keď budeš to spať, nosiť to, tak budeš mať samurajské sny. My vám strašne ďakujeme, že ste za náma prijeli. Bolo to báječný, ode mňa máte áno. Áno, obrovitánske, najväčšie áno. Áno. Yes. Trikrát áno. Yes, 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 yes. Thank you, Jaro and Martin. Next time, Lucia, I come for you.